Dámy a páni, Jan Krause! Dobrý večer, děkuji všivě, děkuji všivě, děkuji všivě, dobrý večer. Děkuji všivě, dámy a pánové. Přeji vám všem hezký nový rok. Máme taky nový model covidu, prostě nový rok začíná, jak má. S covidem já už jsem srovnaný, já jsem se dřív koukal, jaký jsou premiéry, výstavy, filmy a tak. Teď koukám, jaká je mutace nová. A teď koukám Omikron a teď už se chystá něco na Kypru a těm to nevyšlo, takže to zase zašlo. Kamerun, uvidíme, co mají připravenýho, ale já jsem se s tím už naučil žít, že si to vždycky přečtu, pak se změní všechny ty pravidla. Já ráno se nejdřív otestuju, pak si teprve jdu mejt hubu. No, protože se to nemá před tím testováním, že jo, jsem si přečet, no. A večer se zase otestuju, předtím se nemá jíst, já se furt testuju a jsem takový spokojený, že jsem si lékařem, ale myslím si, že daleko zajímavější věc, než ještě celý covid bude, ta energetická krize, kterou máme, to znamená ty ceny, jak nám rostou za energie. A zaujalo mě, že v Anglii třetí největší firma z hlediska dodávky energií pro domácnosti napsala na svůj blog takových 10 doporučení pro lidi, kteří od ní odebírají elektrickou energii, jak šetřit v té kritické době, kdy ty ceny rostou nahoru. Já vám všechny ty body říkat nebudu, protože to si domyslíte, bylo jich 10, ale ty hlavní jsem si zapamatoval, protože nešlo zapomenout. První je, že když pečete třeba, takže když dopečete, máte tu troubu otevřít a pustit si to teplo prej do kuchyně. Mně přišlo jako fantastický nápad. A už se těším, jak si zapečeme. A pak byla druhá věc, že je dobrý si občas zacvičit, ale nejen tak jako malinko. Třeba si prej udělat i hvězdu. Třetí věc je, že s dětma máme hrát hula hop, to je takový to skákání na balónu, nebo co? Velmi zajímavá věc se mě zdála ta, že je dobrý třeba si mazlit s kočkou. Oni nepopisovali blíž, ale předpokládám tu kožešinovou, protože ta je teplá, protože má kožešinu. Takže jsem si říkal, si koupím 2 kočky, abych se zahřál. No a tak dále. A pak tam bylo taky, že je dobrý si dělat čaj a podobně, ale zase ne něco, co by vás mohlo ochladit, to znamená nepít studený nápoje. No skončilo to omluvou, že pochopili, že to je neuvážená rada pro lidi, kteří mají platit dvojnásobky a ta společnost se omluvila. Nicméně vidíte, že ta krize je celosvětová a ty rady a doporučení jsou úplně blbý všude na světě.